Adventní setkání na Novém Hradě v Jimlíně si v sobotu 5. prosince nenechali ujít stovky návštěvníků. Vánoční atmosféra dýchala na hosty z každého koutu zámeckého areálu a vánočně laděný byl samozřejmě i program, o který se postarala středověká hudba Euforika, Příběh vánočního nebe, Koledy žateckých trubačů či Andělé na chůdách. 5. prosince se koná tradiční akce Adventní setkání na Novém Hradě, který je ta akce je věnovaná vlastně blížícím se Vánocům, takže návštěvníci uvidí vánoční zvyky, různé tradiční historické vánoční obyčeje, můžou si projít celým zámkem, který je oděn do vánočního hávu, je tam vánoční výzdoba, na nádvoří je připraven bohatý kulturní program, divadla, hudební vystoupení, kejklíř a celá akce vyvrcholí rozsvícením vánočního stromu a ohňovou show. 3, 2, 1 Návštěvníci si na nádvoří mohli vyzkoušet různé vánoční zvyky. Nechyběl ani betlém se zvířátky a v zámecké kuchyni byla k mání ochutnávka středověkých vánočních dobrot. Již tradiční akci na Novém Hradě u Loun si nenechal ujít ani hejtman Ústeckého kraje Oldřich Bubeníček. Tato adventní akce už má jednak tradici, jednak je krásné počasí, je tady hodně lidí a myslím, že si všichni připomínáme, že se nám mílovými kroky blíží Vánoce. Advent byl zkrátka na Jimlíně všude přítomný. Štědrý den se nezadržitelně blíží a je příjemné vědět, že i přes věkové rozdíly a moderní dobu mají lidé o Vánocích stále stejnou představu. Přes svůj pokročilý věk si pořád beru, že to jsou nejkrásnější svátky v roce. Že to jsou svátky, kdyby se měly sejít rodiny, známí, příbuzní. Prostě chvilku se zastaví v tom celoročním schonu a posedět, popovídat, zaspomínat. A když svítí stromeček a vidíte dneska teda pro mě už vnoučata, když mají ty rozzářené oči, tak je to kouzelné. Pohoda, klid a setkání se všema nejbližšíma a nejmilejšíma. Pro mě znamenají spíš jakoby zbližování a to, že se setkává rodina. Vánoce to je asi období, kdy by se rodina měla sejít pohromady, je to takový čas klidu, míru. Na nádvoří zámku dělal návštěvníkům společnost také Bambu, maskot zimní olympiády dětí a mládeže, která v Ústeckém kraji proběhne od 17. do 22. ledna. Než se Nový Hrad na zimu uzavře, bude ještě pro návštěvníky zpřístupněn 12.12., kdy ve 12 hodin 12 minut odstartuje další vánoční akce s názvem Advent očima dětí.